cesta. Takže tohle je můj byt. Už jsem tady trošku rozehraný, protože mi vypnul fraps a já jsem... Tak a proto prostě tady natáčím, tak si točím videa, točím videa. Home. Teď poklad. A jdeme dál. Takže se napapáme jablíček. Těch tady máme dost. Takže jsem hodně sekal stromy a z těchto hodně. To jsem hodně rád. Takže to je dobrý. Tady se nám peklo ještě nějaké sklo. Asiku. A jdeme dál. No, mluv, dobrý. Tak, tady se nám to seklo. Jsem viděl, já ti vám to. Takže do dolu nám to nejde. Ale to je nějaký zabagovaný. Takže si půjdeme zkrášlat baráček. Já nemám problém trošku s tím. Jak to? To zmotám, protože já mám dva úplně... Teď slyšíte mého kamaráda, jak se snaží zprovoznit fraps. Já s tím taky zápasím teda, jak... Takhle jde mi vyplavat voda. Mám minutu a půl jsem natočil dohromady. Dobré ty. Ale to je nějaký přirozený mi to připadá, počkej to. Když se podíváme Ale na náš... já ty videa, ale asi obráceně. Takže Asi koukáme se na náš neveďte. barák. Teď se portneme. Tady jsou naše pece, tady je naše postel. Tady crafting table. Tady to jsem udělal za kamerou, protože jsem myslel, že natáčím a já jsem natáčel úplné hovínko. S proměnutím. Sekera dolů. Sekera do strany. Sekera nahoru. Bum. Tady máme jídlo. Tak. A asi to tady ukončíme. Protože tohle video, i když asi ne, ještě tady chvilku natáčí. Takže mě to jde. Takže našemu kamarádovi fraps jde. To jsme rádi. Ale nám stále nejde. Takže hele, dám tam jedno, přesun. Tak, teď tomu hodím druhý. A mám tam jenom jedno. No. A jenom poloviční. Jenom to jedno jakoby. Jenom to druhý nedává. Ty máš nějaký divný. Mně to jde teda souvislo na den. Tak si jdeme posekat trošku dříví. Si můžeme zapálit ohýnek. Tak, šup. Tak, šup. Budeme sekat dříví. Teď nám to trošku laguje. To větší dobu bude trvat, než to dám do toho movie makeru a s movie makerem budu točit. Toho no. Že to právě vyskakuje, vole, mě to sere. Experti si hrají. Já jdu, vole. Já jdu a pořád mám ruku na F9, vole. Čekám, kdy mi to vypne a abych zapnul další, vole. To je samo, počkej, to jsi zase měl nastavit. No to jsem si měl nastavit, no a já jsem ti říkal, jak to máš nastavený, když mi to neřekl, vole. No tak teď se mi tam dalo nějaký 6 videí a mám to dohromady 6. Do baráku. Udělám crafting trap. A třeba do jednoho videa, nerozstříhat to. Oni mi to rozstříhali. Ty jsi to rozstříhal. Hej, co to je? Tak, a jedeme. Takže... Já dneska mám jenom jedno. Mám tam rozmizela. Nasekali jsme si dříví. Sundáme na sebe všechny věci. A po druhé
se tu spolu rozloučíme. Takže čau lidi, mějte se Čau. dobře, takže čau lidi, čau.